Tak naše expedice probíhala na Islandu a nejvíce času jsme strávili na moři v okolí malého ostrova Heimaey, kde jsme měli zřízenou takovou dočasnou základnu pro lov žraloka. Součástí expedice bylo ovšem také dozvědět se co nejvíce o žraloku malohlavém, takže teď i díky informacím z muzea žraloků v Bjarnarhofnu víme, čím se ten žralok živí, kde se vyskytuje, jak se zpracovával a jak byl historicky loven. A potom v poslední části naší expedice jsme využili pohostinství Marine and Freshwater Research Institute v Hafnarfjordu, kde jsme také poprvé testovali kvalitu vyizolované DNA a RNA. Aktuálně tedy už máme z těch vzorků žraloka vyizolované nukleové kyseliny a kontrola kvality ukázala, že DNA je v dostatečné kvalitě pro sekvenaci, takže naše vzorky poputují do sekvenačního centra v Jižní Koreji a během 2 až 3 týdnů bychom měli mít data pro analýzu genomu. Odhad velikosti toho genomu je asi 4 miliardy párů bazí, takže dalším poměrně náročným úkolem bude takzvané assembly. Seřadit ty sekvence tak, aby dávaly smysl a abychom z nich vyčetli, jaké geny a regulační oblasti jsou tam v jeho genomu přítomny. V případě, kdyby to nebylo kompletní po té první sekvenaci, tak máme naštěstí dost vzorku DNA, takže můžeme tu sekvenaci i opakovat a zásadní bude ta analýza těch dat, kterých bude samozřejmě obrovské množství. Na expedici Neuron 2022 za žralkem malohlavým jsme odjížděli určitě s velkým entuziasmem a nutno přiznat tedy, že spoustou naivních představ, jak jsme posléze zjistili, a také s množstvím laboratorního vybavení, které jsme pak využívali vlastně při naší práci a izolaci nukleových kyselin. Každopádně expedice pro nás byla velkým úspěchem, protože se nám na Islandu podařilo kontaktovat skvělé spolupracovníky, a tak jsme si domů odvezli mnohem více, než jsme vlastně na expedici odváželi. Hlavním a cenným materiálem je samozřejmě vzorek tkáně žraloka malohlavého, který je pro nás základem pro izolace nukleových kyselin a který nám poskytne možnost zjistit detaily právě o genomu toho zkoumaného žraloka, ale vezeme si i velkou dávku zkušeností z oceánu, a v neposlední řadě spoustu zážitků a také nových přátelství.